Ale co to je pokání? Pokání se nedá nařídit a nedá se provádět rozumově. Pokání se člověk dostane jenom, když o ně prosí a poctivě prosí. Není to forma tím, že budu několikrát prokonávat růžené. Nebo modlitbu Otče náš. Nebo že budu prokonávat poutě. Nebo že budu dávat milé dary. Je to, že má hodnotu, ale stále to není pokání. Pokání je dotek Ducha Svatého. Dotek Ducha Svatého, který duši sundá černý závoj, který zahaluje a brání pohlednout na svatost. Na svatost Krista, na svatost Boží. Pokání, to je stud duše, kdy se člověk skutečně stydí. Každou buňkou svého těla a každým záchvěvem své duše. A tady toto pokání začíná rozpouštět tady tyto černomagické vzorce. A jakékoliv vzorce negativní, které máme ve své mentální poli, ale také ve fyzickém poli. První řeka pokání je řeka Jordán. Řeka Jordán. Proto Jan křtitel stál ve vodě. On mohl křtít také, že ti lidé by stáli na břehu. A to bylo symbolické. On je vnořil do té vody. Jak jsem říkala, tam nešlo jenom o to, tam šlo i o tu očistu hmoty. Já na tom jednom videu o tom mluvím. Protože ten křest v řece Jordán má více rozměrů. Já ním se zaměřuji tedy na to pokání, protože on říkal, čím to pokání. Přichází svatý. Takže on tím chtěl říct, že přiblížení té svatosti člověku umožní to pokání a učení. Protože dokud ta tvář zůstane tak černá, tak zohavená, kdo by ji chtěl pohladit, kdo by ji chtěl políbit, koho by potěšila blízkost takové tváře, takových očí. Kristus skrze Ježíše, ve spojení s Ježíšem, tady tuto oběť vykoná proto, aby tvá tvář byla krásná. Aby ti mohl dát blíže
pozvednout tvoji duši k sobě jako svoji nevěstu. Když ani on, ani ty nebudete vzpomínat nárůst. A na bolest. Kristus, netouží potom, aby ho lidé viděli na kříži a litovali. On touží potom, aby ho oběť na kříži bezprašlivá absolutní bolest měla smysl. On nebude šťasten, dokud jedna jediná tvář a šat budou špinavé a vyvolávat těšení. Abychom jeden druhého milovali a jeden za druhého se pakli a prosili. A ten, kdo se blíží ke svatosti Boží, tak touží smít ty nánosy špíny a ohyznosti, ale aby je mohl smít, tak je musíš sám na sobě uvidět. A dokud je on sám na sobě neuvidí, tak je umít nemůže. Některé věci musí člověk udělat sám. To, co my můžeme dělat jeden pro druhého, je to odhalení toho černého. Člověk stane před svatostí Boží. Vyprosit tomu člověku ten dar, alespoň přípek, když ne tedy celý, protože některé věci člověk musí dělat sám. My se nemůžeme říkat, že teď budeme lidem pomáhat, když nemáme celý ten záležitost, že také jsou daný a někteří. Člověk nemůže pomáhat sám sebe. Čím je člověk umětější a kým tedy pokornější, vděčný tady za toto umětí, tak kým více skrze něho může světlo do země prostupovat. Protože světlo nemůže prostupovat skrze ohyznost a vředy. Nebezpečí je, když se člověk myslí, já jsem lásky. A není, stačí jenom si to uvědomit. Probudit se do toho stavu, že jsem láska. A není, budu všechno prozařovat. Vždyť to nedokázal ani Ježíš. Když říkáme, že Ježíšem se zrodila láska Boží na zemi.
i duchy, které on vymítil z jednoho člověka, který byl duchy posedlý, tak neproměnil, netransformoval v uželý těle duchy. On respektoval vývoj. On jenom toho člověka osvobodil, že ty duchy poslal na jiné místo. Nechal je jít tedy na jiné místo, nedělá žádné násilí. Protože i ti nižší duchové a duchové negace, oni mají svoji svobodu a svoji důstojnost. Nedají se nahnit nebo přeprogramovat jako nějaký robot, ne nějaký takový užitečný podle nás, podle našich představ a program. Ježíš přišel ukázat cestu lásky, na kterou člověka a všechny bytosti v kosmu zve. S respektem k jejich svobodnému rozhodnutí. Žádné násilí, žádná manipulace světu. Kdybychom si začali říkat, já jsem láska a já budu transformovat teď nyní tím, že jsem se do toho vědomí probudila. Budu transformovat zlo a zlé bytosti. Tak se vydává v nebezpečí, že oni budou transformovat mě do jejich podoby. Nebo do elektromagnetických vzorců, skrze které oni mohou působit. Ale Bůh to není takhle, co to je. To je absolutní genialita. Každá sekunda sekundy je jiná, nádherná, skvělá, neopakovatelná a vždy jiná. Úžasná. A tady do tohoto proudu myšlení my máme vstupovat. Pokojně a skromně. Prosit o ten dar, abychom mohli vstoupit do řeky pokání. A již s ním nikdy nevstoupit. Dokud budeme zde na zemi. Jestliže takto vykonáme hluboké pokání, to je také empatie do toho člověka, kterého jsme ranili nebo kterému jsme nepomohli. Zanedbali pomoc, opomenují projevit soucit. V té 3D, kdy jsme bez stresu a v různém spěchu a v tlacích, to nikdy nedokáže ani člověk, který už má srdce široce otevřené. Protože je honěn časovými povinnostmi. Různými povinnostmi musí se koncentrovat na některé věci. Ale tím vstupem do řeky pokání, kdy se nám promítá skrze elektromagnetické vzorce záchvěvy těch lidí kolem nás, se kterými jsme se setkali během na minulém životě, tak nám tu korekturu umožňují, nám to ukazují. Kdo vstoupí do řeky pokání, hluboce, že se ponoří hlavou, tak jak Jan Křtitel člověka ponořil s celou jeho hlavou do vody, tak v
těch klidových frekvencích a v té pokoře a touze nezraňovat, neškodit, pomáhat, hladit, hojit, konečit. Sám pocití údery a úhozy, které v tom stromu života, který s lidmi, se kterými se kdy v životě setká, které tam jsou. Oni najednou zazní jako tvrdý zvuk struny, nebo jako se projeví prostě jako třeskavina. A tady k tomuto již přistupuje ten čas, do kterého lidstvo nastoupilo první vteřinou roku 2011, a to je čas hodnot. Pokud si nespracujeme cokoliv, co je negativní, co se nás dotkne, i třeba jako událost, o které se dozvídáme jenom v televizi, skrze tedy média, pokud to nespracuji, tak nemohu dál a stále tu hru na cestě. Tak to křesťané, ani lidé duchovních cest, nikdo z nás, nespracovávali jsme to, co se děje ve světě. Hrozili jsme se to. Bylo nám těch lidí líto. A nebo jsme již byli i neteční, protože když je těch zpráv, těch pohrom tolik, tak člověku hrozí to, že je otupen. A spíše se z něho stává divák filmu, té historie, té aktuální kolem něho, na který se jenom dívá. A před kterým se chce uchránit. Protože jinak by nemohl žít, když už má třeba i tolik bolestí v rodině. Sám je nemocen. Sám je zraňován partnerem, nebo dětmi. Nebo někým. Sám se cítí být tak sám. A nešťastný a bolavý. A přesto není jiná cesta. Jestliže se má naplnit ta optimální forma transformace, tak aspoň někteří duchovní lidé se mají naučit překonat sami sebe. To znamená vystoupit nejenom z egoismu, a také z egocentrismu. To znamená ze sebestřednosti. A to opravdu člověk zase dokáže jenom skrze to pokání. Pokání člověka může drtit, protože se stydí. A bolí duše i tělo. Ale jeho průvodcem se stává okamžitě, jak má člověk nastupuje. To opravdové pokání, jeho průvodcem se stává Archanděl Gabriel. A ten nedovolí, aby člověk upadl do deprese nebo do psychické nemoci. Naopak, to je výstup z nemoci duše. I když je bolestný, i když bolí, protože člověka bolí to dobré v něm, nad tím, co spáchal to, co v něm nebylo dobré. Tam, kde selhalo to, co v něm nebylo dobré.
člověk zhrozen nad svou ošklivostí, nad ohyzností toho, čeho se dopouští. Se nejprve štítí sám sebe a odmítá sám sebe. Ale ty se si pokání. Ho omývají. A potom to závěrečné obětí mu dá sám Kristus. A oblankne mu bílý šat. A duše se stává nevěstí. Duchovní svět se otevírá do kořán. A skrze takovou duši potom proudí do života lidí světa. Už ne proto, že si domluvil s andělem, že to světlo přes něho anděl vyzáří, ale proto, že duchovní svět má volnou cestu. Ne, že by to za něho někdo dělal dočasně překvapně. A protože duše, která je nevěstou Krista, je přenádherná. Je líbezná a čistá pro radost každému. Kdo se na ní podívá, kdo se k ní přiblíží. Duše, která se stane nevěstou Kristova, je potom jako ona, která, protože na ní padá od lásky ženicha Krista. I v temných tmách může svítit poutníkům na zemi a ukazovat cestu jako nádherný.